Thank you.
collaborare. Thank you.
Zavřu, volím. Ale já to jdu vyvěsit, tam máme to. Nebo pojďte s náma ještě na... To taky nějak se dobře. To bude ještě dávat předtím, nebo pojďte na vlak. Teď si můžete i pak v klidu mašinu prohlídnout. Vidíte tamhle to. Takže pánové, kdyby něco taky. Počkej, Zbyňku, to jsou velký, ty nedáme. Ty to nedáme. Ty vole. Ale počkej, ty vole, my jsme to udělali.
Si něco povíme o téhle krasavici, která tady před váma stojí. Jestli jste neviděli předsedu, tak tady máme, je to Kučera, předseda IMC Plzeň. Děkujeme za doprovod místním nasičům. Něco o té krásce, která tady stojí před námi. Takže byla vyrobena v roce 1947 v lokomotivce plzeňských škodových závodů. A tudíž vlastně letos slaví svých 70 let provozu. Proto má vepředu, na čele i vzadu na tendru tu číslovku 70, celých 70 let provozu. Možná, že by bylo zajímavé zeptat se vás tady v široké veřejnosti, kolik myslíte, že ta lokomotiva váží. 40 tun, to je tak malá posunovací lokomotiva, naložená plně uhlím, vodou, tak váží necelých 170 tun. Mimo to tedy, pokud je připravena plně k jízdě, tak si veze sebou 35 tun vody a 12 tun uhlí. Ta zásoba vody a uhlí vydrží tak z Plzně, ta voda vydrží z Plzně do Prahy, na takovým středně těžkým rychlíku a uhlí vydrží přibližně tak na 600 km provozu. Tak jsme se dozvěděli. Chce se někdo na něco zeptat? Tyto chvíli jsou provozní pouze dvě, tři chvíle. Ta z těch 100 km hodině je prakticky její provozní maximální rychlost. Držba jde na pěkných pár desítek tisíc korun ročně. Takže samozřejmě není to jenom o tom, že ta lokomotiva potřebuje uhlí, vodu a oleje, ale samozřejmě musí se tam každoročně měnit potřebované součástky, že je to opravdu dost tisíc ročně. Ano, to 475-111 znamená, že ta lokomotiva má 4 hnací nápravy, 7 plus 3 je 10, krát 10 je maximální rychlost, to znamená 100 km hodině. 5 plus 10 je maximální zatížení v tunách na hnací nápravu, to znamená, že má 15 tun zatížení. 11 znamená, že v první sérii byla vyrobena jako 11. Takže se tam takový z Můžeme tak. Je to se půjde. Cooking once a slice slipped out on the face of Stephen. When the snow lay round about, deep and crisp and even. Brightly shone the moon at night, though the frost was cruel. When a poor man came inside, gathering winter fuel. Hither, patient, stand by me, if thou snow is telling. Yonder peasant, who is he, wherein what is dwelling? Sorry, there's a goodly cans underneath the mountain, right against the forest fence, passing Agnes' fountain. Bring me flesh and bring me wine, bring me fine lock hither. Thou and I shall see him dine when we bear him thither. Page and miner, forth they went together. Through the woodlands, wild lament, and the bitter weather. So the night is darker now, and the wind blows stronger. There's my heart, I know not how, I can go no longer. Mark my footsteps, my good pace, tread the wind and boldly. Thou shalt find the winter's rage, freeze the bloodless coolly. In his master's steps he trod, where the snow lay dinted. He was in the very sod, which the saint had printed. Therefore Christian men be sure of the ring possessing. He who now shall bless the poor, shall yourselves find blessing. Thank you.
stories now.